Přáteličkové, máme tady medíčka srdíčkového, krásného chlapáčka, úžasného, který má za sebou revizi zoubků. My, co se týče medíčka, si vezmu stoličku k němu blíže. On, Méďa Béďa, byl na hospitalizaci jenom kratší dobu, co se týče po revizi zoubku, protože on tam byl vyděšený na té hospitalizaci a tak jsme vlastně ho začlenili dříve do pokoje Maxíčka zase zpátky do svého bydleníčka. Je to kocourek, který po té revizi zoubku nám krásně baští, máme z toho radost. Ale tím, že mu máme, dáváme léky, tak on už nečeká nic dobrého ani od tety. Ale je úžasný papá, nám zase si natočíme nějaká videjka, čeká mě ráno u dveří. Takže to je moc fajn a papám nějakou stravu. Takže museli jsme to tady nakombinovat tak, aby to vyhovovalo i krásnému nádhernému medíčkovi. Je to kocourek, který už jednu lehkou revizi zoubku prodělal, kdysi vlastně, když přišel do útulku, tenkrát přišel o očičko, měl ho vypoulený, měl tam oční vadu a zkrátka dobře přišel o jedno očičko, měl štěstí, že ho objevila, nebo že se přitoulal vlastně k moc hodné tetě krmičce, která nám dala o medíčkovi vědět a Méďa Béďa vlastně přišel k nám do útulku úžasný chlapáček. Tak a my mu hledáme nový domov. Samozřejmě teď, když natáčím videjko, tak ještě nemá tu tlamičku úplně dohojenou, ale to by se mělo vlastně vyřešit během pár dní. Tak, no jo, ještě ta tlamička, ještě to posouváš, tu tlamičku, viď? No jasně. Tak a to by se mělo zahojit během pár dní a medíček by rád našel nový domov, je to takový krásný velký kocourek. Tak on bude ještě dostávat vlastně léky od nás teďka, ještě několik dní a probíhají kontroly těch zoubků. Tlamička ještě není dohojená, ještě vlastně tam nejsou odpadaný stehy, kterýma se sešívají zoubky a jedno s druhým. Jinak je to úžasný chlapínek a doporučujeme ho do nového domova. On si musí vždycky zvyknout na prostředíčko, v kterém se nachází, ale je to velmi mazlivý kocourek a už dokonce začal chodit i za návštěvičkami, to jste měli vidět, jak to tady podlezlo, tam Měďa. A tamhle je Dráča, jo. A jak začal chodit vlastně i za návštěvičkami tady dolů, když přijde nějaká návštěva a je to návštěva klidná, tak on i jakoby za tou návštěvou přijde. Takový kus chlapa už jde dolů. Tak jo, přátelé, tak jo, mějte se krásně.